Hele, dobrý den, dámy a pánové. Chci si udělat mýho bráchy takový malý vtípek, jo. Udělám takovej něco malýho, že mu udělám takový vtip. Teď budu jako on. Takže 7, 4 a 3, 7, 0, 9 a 7, 8, 9. Tak. Vající zámo. Hele, čau, tak jak to jde? Tak co to tvoje ženská? Už je v tom? Co? Už je v tom? Jestli jo, tak mi odpověz. Seš tam vůbec? Hej, řekni mi něco. Do prdele, tak já to tipnu. Debil jeden. Tak to je co? Tu mi bracha tomu neuvěří. Vybrat vyznánící tón. Naplánovat telefon. 30 sekund. Super ticho. Honzajs, tady je náš telefon. Já si teď jdu na záchod, jo. Tak. Halo? Hele, čau, tak jak to jde? Tak co to tvoje ženská? Už je v tom? Co? Už je v tom? Jestli jo, tak mi odpověz. Seš tam vůbec? Hej, řekni mi něco. Do prdele, kdo to je? Debil jeden. Hej! Ty jsi na to skočil fakt, ty vole. Ty je to vážný hovor, ty vole, ty na to skočíš, ty jsi fakt blbej. Hele, tak dámy a pánové, nashledanou a snad se vám bude líbit ten stream. A dejte mi like.